prosím o chvilku klidu, děkuju. Čili, vážení rodiče, trenéři, hráči, dovolte mi, abych vyhlásil výsledky dnešního turnaje o pohár starosty města Šumperka, hráčů ročníků 26 a 3, konaného zde na zimním stadionu Šumperk. V první řadě vyhlásíme nejlepší střelce, nejoblíbenější hráče a brankáře jednotlivých skupin. Proto dovolte, ve skupině B, a poprosím obrovský potlesk, byl nejlepším střelcem, a to bez pochyby, hráč HC Olomouc Petr Poltr! Kámo, až do střínu. Nejužitečnějším hráčem v této skupině, čili ve skupině B, byl hráč HC Vítkovice Adam Vaněk!